Ahoj lidi, dneska se podíváme na 5 nejdražších přestupů z České ligy. Na 5. místě se umístil David Jurásek. Přestup ze Slavie do Benfiky za 14 milionů eur. Začneme úplně od začátku. Jeho kariéra začala v sezóně 2019-2020 ve Zbrojovce Brno, kde odehrál dohromady 6 zápasů, ve kterých nedal žádný gól ani asistenci. Po roce odešel do Prostějova, kde odehrál jednu sezonu v Prostějově, ve které odehrál 25 zápasů a vstřelil 3 góly. V Prostějově se mu dařilo a vyhlídla si ho Mladá Boleslav, do které po sezóně přestoupil a ve které odehrál 15 zápasů a dal 1 gól. Jeho výkonech si ho všimla Slavie Praha a koupila ho už v zimě tu sezonu. Ve Slavii dohrál sezonu s odehranými 11 zápasy a 1 gólem a 1 asistencí. V této polosezóně dostal také 2 žluté karty. V druhé sezóně nazbíral David Jurásek ze 31 zápasů 2 góly a 7 asistencí. Po těchto skvělých výkonech na postu stopera nemohla Benfica odolat. A po sezóně v sezóně roce 2023 ho koupila a David Jurásek se tím stal jedním z 5 nejdražších přestupů České ligy za 14 milionů eur. A na 5. místě se umístil Tomáš Rosický, přestup ze Sparty do Dortmundu za 14,5 milionů eur. Tomáš Rosický začínal svoji fotbalovou kariéru ve Spartě, ve které odehrál 3 sezony. V prvních 2 sezonách nebyl moc viditelný, ale vybudoval si za tu dobu místo v základu. Ve 3. sezóně hrál naprosto famózně. Post ofenzivního záložníka, který může hrát křídlo, mu natolik sedělo, že za ty 3 sezóny ve Spartě odehrál 41 zápasů a dal 8 gólů. Vlastně ne tolik kvůli statistikám, ale spíš kvůli stylu hry si ho vyhlídla Borussia Dortmund, která ho nakonec po sezóně koupila za na tu dobu neskutečných 14,5 milionů eur. V té době to byl rekord České ligy, momentálně se ale tento bývalý rekord nachází až na 4. místě. Na 3. místě se umístil Tomáš Souček, přestup ze Slavie do West Hamu za 16,2 milionů eur. Tomáš Souček začínal svoji fotbalovou kariéru ve Viktorii Žižkov, kde odehrál 14 zápasů, ve kterých nedal žádný gól ani asistenci, ale z pozice defenzivního záložníka dostal 4 žluté karty. I přes tyto statistiky ho nakonec koupila Slavie Praha, ve které odehrál 29 zápasů a dal 7 gólů. V tolika zápasech stihl dostat 7 žlutých karet. Po sezóně ho Slavie poslala na hostování do Liberce, ve kterým to šlo nějak podobně jako ve Viktorii Žižkov. Odehrál 12 zápasů, ve kterých nevstřelil žádný gól ani asistenci a měl zase 4 žluté karty. Další sezonu se zlepšil hlavně v bránění a už začal více hrát. Odehrál tu sezonu 27 zápasů, ve kterých dal 3 góly a dostal 5 žlutých karet. Příští sezonu odehrál až 34 zápasů, ve kterých vstřelil 13 gólů a dostal 5 žlutých karet. Poslední sezonu před přestupem se zlepšil natolik, že odehrál 17 zápasů a vstřelil 8 gólů a dostal 1 žlutou kartu. V této sezóně hrál tak dobře, že si ho už v zimě vyhlídl West Ham a domluvil se Slavií hostování na půl sezony, kde Tomáš Souček výrazně pomohl West Hamu, aby nespadli z ligy. Za toto hostování obdržela Slavie 4,5 milionů eur, na konci sezóny ho tedy West Ham podepsal, celkově to West Ham stálo 16,2 milionů eur. A na 2. místě se umístil Antonín Kinský, přestup ze Slavie do Tottenhamu za 16,5 milionů eur. Antonín Kinský začal svoji fotbalovou kariéru v Dukle Praha, kde to byl spíš C-čkový brankář, ale i tak si s vedením domluvil přestup a přestoupil do Vyškova. Ve Vyškově se mu dařilo, první sezonu hrál spíš jako B-čkový brankář, ale brzo se z něho stala jednička. Po polovině další sezóny se zranil brankář Slavie Jindřich Staněk, proto Slavie hledala náhradu a vytáhla si z Vyškova Antonína Kinskýho. Kinský ve Slavii chytal naprosto famózně, v té polosezóně měl až 14 čistých kont. Kvůli tomu si ho vyhlídl Tottenham a poslal nabídku do Slavie, která se nedala odmítnout, 16,5 milionů eur. Kinský a Slavie na to kývli a dočasný nový rekord České ligy byl na světě. Jak jsem říkal, dočasný rekord Antonína Kinského, tak o 5 měsíců později přestoupil Malik Diouf. Na 5. místě se umístil El Hadji Malik Diouf, přestup ze Slavie do West Hamu. Je to jediný přestup cizince na tomto seznamu. Malik Diouf začal svoji fotbalovou kariéru v norském týmu Tromso, ve kterém odehrál 15 zápasů a měl celkově 2 góly a 2 asistence, k tomu dostal 3 žluté karty a 1 červenou kartu. Slavie potřebovala posílit v obraně a vyhlídla si koho jiného než Malika Dioufa a ještě v zimě jim poslala nabídku. Diouf na nabídku kývnul a přestoupil do Slavie. Ve Slavii se Dioufovi zbytek sezony nedařilo tolik jako tu druhou, ale bylo vidět, že v něm něco je. V té polosezóně odehrál 7 zápasů, ve kterých dal 1 gól, ale nedal žádnou asistenci. V druhé sezóně úplně vybouchnul, je to sice obránce, ale hraje dobře i ofenzivně, kde sloužil jako velká podpora útočníků. V této sezóně odehrál 27 zápasů, ve kterých vstřelil 7 gólů a měl 2 asistence, k tomu ještě dostal 4 žluté karty. West Ham potřeboval posilu přesně na tohle místo a vyhlídl si Dioufa. O Dioufa se zajímaly i jiné kluby než West Ham, ve hře byly například Crystal Palace nebo Ajax.
První nabídku od West Hamu za 20 milionů eur Slavie odmítla, ale na druhou nabídku za 22 milionů eur Slavie kývla a Diop přestoupil do West Hamu a tohle je současný přestupový rekord České ligy. Jestli se vám video líbilo, tak bych ocenil like a odběr a uvidíme se zase u dalšího videa.